Milé děti, slyšíte pohádku na dobrou noc? Bylo nebylo. Byla jednou jedna Rubiková kostka a ta byla strašně smutná, protože nebyla složená. Ona si teda jako myslela, že to je přirozený stav a všichni se jí kolem smáli, všichni kostky kolem byly krásné a složené. Ale ona jediná prostě nebyla složená a nevěděla, co s tím. Když si zkoušela hrát sama se sebou, nedělalo to dobrotu. Ostatní se jí smáli daleko víc. Proto musela najít někoho jiného. Nějakého hodného přítele, anebo kostku přítelkyni, že ano? Kostkáče. Která by to dokázala. Dobrý, složit, aby byla celá. Ale jak léta ubíhaly, kostce se to nedařilo. Nemohla zkrátka najít druhou takovou. A pak si uvědomila, že je jiná než ostatní kostky. Že jiné kostky jsou totiž jenom 3x3x3. A ona je 5x5x5. Je tedy větší a lepší než oni, i když není složená. A s touto pravdou, milé děti, musela se kostka smířit a umřít sama. Dobrou noc.